si myslím, že to je na tom Svaťáku, místo ti do píče začni říkat ještě kurva a já pět dole, budeš mít celou polskou sledovanost. Kurva! Vaj, to začíná být skvělý do píči, jo. Ty vole, mám paži! Do píči. Do nich, vole! Jdi do ní, vole, neboj se Do jich! nich, jdeme, vole, jdeme, no, tak jdeme. Ty vy se bojíte třech, jo, to si děláte berdel. Debil rozmlátil Debil rozmlátil klávesnici, lol. Kdyby se mu ještě nepovedlo tenhle rozmáčet, co? A ještě drží. Má k tomu blízko, vole. Teď vali to něco. Jo. A teď to bude něco. Pojď, vole, jděte do nich, vole. Jo, ještě džínska na Do první, vole, smrdí! Kurva! Takový Tak to jsem pak ještě neviděl, ty vole. Jo. Bramwood G. Ale ne tak často. Do píči, vole, do první čuráku. Počkej, se bojí sráči, se bojí, kurva. Kamož utíkáš ty nevře. Nic mě jebne, vole, já se budu stěhovat. Kurva. Easy, vole, easy. Kokoti. Easy se bojí, vole, nějak. Koha, teď jsem Ty vole, to víš kámo, teď jsem to normál. píča. Běž, Píča, vole. Léčko, utynu. Do piči, jdi, do No piči. tak. Ty to rozmrdejte ho. Ukážu kámošům, aby viděli, co mám za kokota na pokoji. na YouTube trochu ty kamerou, že to pohledy, jo. Dělej se mě všechny. Dělej, rozmrdej to tam. Kameru. To jsou len double kill. Tank, vole, jsem tank, vole. Fuj, ty si Zmrdějte ty věži za sebe. Ty vole, proč mám za problém? Velmi kvalitní. Co to mi nejvíc kvalitní. To víš kámo, zatančí si. Easy, vole, kurva. Hovno. Viktory, jo? Konečně dostanu 20. Ještě jsem mobilu, vole. Budeš ještě Mám na zelfajček dostal. To bude dávat po Facebooku. A po YouTube. Dělej na Facebook, že je to kreten a pořádně se A nasad. hlavně ho dejte do zlatého řezu všichni. Jo no, točím ve zlatý řezu. To zastal ty žide. Kido! Ty vole, ty skurvíš i tu hlášku! Ty skurvíš i tu hlášku! Do píči! Kapáš, jo. A dost. Hej, vole, a ty jdeš na oči. Pojď nějaký. Nikoho si nebudu přidávat, sráči, stala mi, vole. To říká ten skiller, vole.